Zrovna jsme natankovali, nebo respektive ještě tankujeme. A řekni něco, okomentuj to. A Péťa si zapálil a teď to vidíte. Za tímto oknem je několik, určitě několik tisíc litrů pohonných hmot, ale nevadí, je tam hasičák. Máme i na lodi jeden. A tady všude je hodně vody, takže vládne. Kýpl jsem viděl venku.